dnes jsem namazal víc flastry, takže to jde podstatně líp do hlavně než včera. Včera jsem to tam musel bouchat kladívkem a dneska mi to v pořádku, takže vím, že to musím pořádně v tom řepkovém oleji vymáchat. Teď se uvidí, jestli to střelí. Pažba zatím taky drží, tak snad už to nepraskne. No, téhle se tam nechce. Je tam. Tak, můžu nabíjet znova.
Ježišmarja, nemám sluchátka. Takže tohle je výsledek střelby na 10 metrů. Mířil jsem do této oblasti, zde skončila horní hlaveň a zde spodní. No, tak to ještě zopakuj několikrát. A... můžu to zkusit. Paráda. Vyjde tu poslední výstřel. Už trošku se aj zadýmilo. Toto je kruté.